Takže ahoj lidi, já jsem zraněn než videa a dneska to je teda tutoriál, druhý díl, samozřejmě už je bude asi lepší, nevadí, ale dneska teda v tomhle tutoriálu vlastně si dneska ukážem, jak dobře udělat server, jinak omlouvám se, dlouho nebylo video, proto teďka to nahradím tutoriálem, jdeme na to. Takže jako první, tady máte jo, restřík, jinak v popisku budete mít tuhle stránku a můj server samozřejmě a tu stránku. A tady, zadáte si svůj e-mail, to si vy zadáte, že jo. Tady máte pak uživatelské jméno, jo, samozřejmě. Je to váš prostě Minecraft jméno. Dalo by se říct. Tak, a pak tady máte teda heslo. Dáte, že nejste robot, samozřejmě, asi to všichni znáte. Rejstřík, tady je rejstřík. A ukáže on se dál. Tak jo. Omlouvám se, jo, tady to teďka jsem musel, protože jsem se zase odpil z mého serveru. Takže tady vidíte, že tady vám to prostě napíše, jo. Takže dáte tohle. Kde se vám objeví teda možnosti toho serveru, nebo těch věcí, co si tady můžete všechno dát. Jo, tady, tohle je teda důležitější, to je kolik tady chcete hráčů. Můžete si dát, kolik chcete. Ale já se prostě začal, tak vždycky dávám 24 lidí, jo. Pak je tady toto PvP, jestli jako tady chcete PvP, dá jsem tady jako PvP, že chci, jo. Dá jsem tady prostě PvP, že chci. Jo, vy si tady můžete nastavit jinak. Létání, ano. Obtížnost jsem si dal jako já, že tady máte pak lehká, mírumilovná, těžké. A já jsem si dal vždycky normálním, všem mě se ta normální víceméně líbí. A je to takový lepší. NPCZ, NPCS by mělo být jakoby ubírání hungerbaru, jestli se nemýlím. Teďka nevím, jestli to je, co to je teďka. Neplacený. Ano, aby to bylo neplacený. Jo, to si musíte dát, jo, jinak když dáte kříže, tak vám to prostě bude budete muset platit. Takže dáte tady to všechno tady takhle. Příkaz bloky, ano. Netvor, ano. Jo, tady máte fakt. A tady, herní obtížnost. Dáte si tady, teda tohle, jo, tady máte ta spektátor, dobrodružství, tvořivý, přežití. Jo, přežití. Prostě, já jsem si dal přežití. Protože to je prostě srdíčka, jo, všichni vidíme. Tady si vám pak můžete nastavit, jaký váš server chcete, aby tam ty lidi byli jako kreativ, jako jenom bez srdíček, jo a takhle. Tady teda bílá listina, já teda dám bílou listinu, yes, ale vy si tam můžete, nemusíte dávat. Pak je Archiment, což nevím co znamená, ale taky jsem to radši odklikl, kdyby náhodou, a zvířata. Jsem dal tohleto, jo, dal jsem teda, že tady můžou být ty zvířata, nedr. Jsem dal teda, no, jako já to mám, ale nevím, no. A tady máte teda ty hráče, to si taky musíte dát, a ploty, sloty, to už na vás nechám, a to můžete tam dát klidně 300, tady si teda pak můžete pozměnit váš, jak se bude váš server jmenovat, jenom tohleto nemůžete, protože, jenom tohleto, promiňte, omlouvám se. A vlastně sloty teda tady to, jo, a teda pluk je teda tohleto, jo, si můžete nějak pojmenovat jinak, já to mám teda pluk YouTube zatím a tohleto a Aternos mi to už tam musíte nechat, jo, to už prostě je na tom serveru jako reklama, dá se říct. Ale ten, tohle si můžete pojmenovat, tady to vám ještě ukazuje. Tady pak si můžete změnit vaši profilku samozřejmě, jo. Tady si pak můžete změnit, kliknete na to a vyberte si z počítače ty obrázky, co tam chcete. Jo, tohle jsem nechtěl. Tady byly teda ty možnosti dneska. A jedna věc. Pak se vám objeví tohle. Co s tím? Je tady 15 lidí? Já nevím co. Jo. Tak, nebojte se, jo, tady už to má nastavený, že jo, samozřejmě. Vy tam budete mít ještě ta nastavení, podle mě,
tam budete mít nastavení, byste měli mít, doufám, já nevím, ale měli byste tam mít nastavení, jak se to nechcete nastavit, takže to, jo, počkej, vanila, jasný, no, pardon. A myslím, že pak tam máte i, na jakou to chcete verzi, to si už vymyslíte vy, ale pak teda máte tajcto. Tady máte ne start, ale dvě. A ty hodiny kliknete, počkáte, až vám to doběhne, že jo? Mě to ta, já tady nechám, jakože mě to doběhne, že jo? Až vám to teda doběhne, tak vám to cinkne, jo. Cinkne, jakože vám to už jde, jakoby. A já už teda mám tady ten server, ale já ho ještě, mě se ještě načítá, jo? A tady, tadyhle. Pokud chcete, nemusíte dávat, buď je to takhle, že to prostě kliknete, jo, a tady vám to prostě, tady je bílá listina, tady ta. A vy jak jste na svém serveru, teďka tam nikdo není, jo, ale až tam fakt bude hrát vaši hráči, nebo vaši fanoušci, nebo takhle, tak vám to tady bude ukazovat, kdo tam na tom vašem serveru hraje. Tady je operátoři. Tady je teda bílá listina, nevím tak, čemu je bílá listina. A okej. Okay. Takže pak je tady teda tajctvo, tady mám teda už nějaký ty fanoušky a nějaký ty hráče, co jsem si tady přidal. A pak vy dáte jenom tady ten křížek bílej, nebo co tady máte, a napíšete svého kámoše, nebo toho, který mu chcete dát OP. Pak teda, když nechcete OP, tak kliknete jenom na křížek, který teda funguje, nebojte, a můžete mu dát pryč OP a už třeba mu můžete dát i kick. Jinak nějaký možná, dneska si možná ještě ukážem nějaký ty, abyste věděli příkazy jenom dva, které byste mohli používat, kdyby náhodou. Takže nejen na pluginy, to jsem ještě nějak tak zkoušel, nějak to nefunguje, jo? Nebo zkoušel jsem to, nějak to nejde, jo? Tak, a já se vám podívám, jestli už na spouštění, měl by vám to za chvilku cinknout, nebo mě by to mělo cinknout, ne vám. A tady dám teda 24 lidi, protože než by mě hrál úplně extrémně hodně lidí, ale já se tam prostě dávám. Tak, teďka když se podíváte takhle do toho, do tady, tak vám to tady spouští, jo? Já vám to řeknu až, jo, dobrý. Tak, máme to, tady když tak si to můžete restartovat nebo přerušit, jo? Vypnout prostě ten stream, server. Tady se vám ukáže, že to je online. Jo, dělám to zvuky, ale já mám vyplý zvuky, takže se nedivte. A, 108, tady vám to prostě ráno píše, jo. Tomu nemusíte tolik věřit, jo, ale dobře. Dáte to takhle, teda, a tady mě teda píše zatím 15, jo, já tam mám 24, jo. Ale já vám to nejdřív ukážu, jo. Takže vy se takhle připojíte do toho serveru, jo. Já vám to ukážu do toho serveru, já vám takhle tady nějak přiblížím, tak. Tady dáte takhle, kliknete, že jo, samozřejmě, tady máte, to je ten server váš. Nejdřív se ale musíte dát tu IP do vašeho Minecraftu, protože ona se vám tam nestáhne sama. Takže tak, a takhle jen kliknete, jo. Samozřejmě nedivte se, že už tady něco mám. Jo, takže už jste na svém serveru, jo, tady to asi nemusíte všímat, tady to někdo postavil. A vlastně tady máte vlastně celý ten, a už jste prostě na svém serveru. A si můžete dělat, co chcete, jo. Takhle vám teda je ten server, tady máte prostě, já jsem fakt tady dal jenom prostě ty adminy a takhle. Prefix ještě teda budu dělat a tak, no. Takže takhle, můžete si pak tady udělat třeba takhle, random, prostě tam napíšte prison a zkusit, mohli třeba jste to zkusit jako já. Jakože já jsem udělal prostě takhle, jo, a jednoduše jsem to nějak prostě udělal, jo. A ještě vám dneska ukážu teda ty kick. Teda určitě používat, jenže tady už nikdo není, no, tady nikdo není na serveru. Jo, tady to je teda ten prison, co tady teda hraju na tomhle serveru, nebo na mém serveru, a nebo teďka jsem dodělal, no, to je jedno. A vlastně na tomhle ten teda serveru mám teda první minihru, samozřejmě ono to zhádlo, trvá, než to s tím dáte fakt záležet. Takže tak, takže si tady můžete třeba, nemusíte tady mít třeba ty lidi, nemusíte si je tady přivolávat, můžete tady mít jenom s kámošem, některý, jo, třeba, a prostě si to můžete udělat jako takhle, a máte prostě svůj server a ty pluginy někdy vám ukážu, jo, a jsem chtěl vám, ještě dneska vám ukážu teda, že bez té tečky samozřejmě to děláte, že dáte kick a to, ten nick toho,
Toho jo, já vám to třeba takhle ukážu, třeba na mě jo. Čekaj, já si dám takhle kick jo, abyste to viděli, že to fakt funguje. Dáte si a důvod, musíte napsat důvod. Třeba za... hecky. Dáte si, jo, a máte za hecky. Jo, on to prostě, vy si můžete kladně sám sobě, jsem se divil, dát to a takhle jemu to ukáže. Ale on se pořád může připojit. Pokud by se pořád připojoval a otravoval celý váš server, dáte jenom ban. Jo, to teďka dávat nebudu, jo. A dáte jenom Josef Life, důvod třeba otravuje, jo. Já se teda dávat ban nebudu, ale takhle, tak už se nemůže dostat na váš server nikdy, musí si dát na jiné jméno, aby mu to šlo. Unban, zatím teda nevím, jak to ještě dodělat, že přes ten je to trošku těžší, ale dá se to. Tak jo, pokud se vám líbil dnešní tutoriál, budu rád, když necháte like při těch odběry sdílení. Budu rád, když vám tenhle ten tutoriál pomohl k něčemu a jo, tady máte celý ten tutoriál, děkuju vám, že jste si zhlédli na to video. Budu rád, když necháte like při těch odběry sdílení a já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Tak jo, já se s vámi loučím a zase někdy ahoj!